Ahoj, jsem Aki a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme mít zase escape, ale konečně něco jiného. Dneska budeme utíkat, nebo nevím co, ale jsme na táboře. Nemáme krásný táborniště, ne, že ne? Chtěla bych u toho tancovat hula hula tanec, nějaký ohni. Fuck, on ten oheň vám zabije, tak tam nechoďte. Aha. Teďka jsem chtěla dostat jako nějaký badge, že jsem se zabila ohněm, jo, ale neskoušejte to. A kam se vyhnem směrem? Já jsem prosím tě našel tady nějaký páčidlo, já nevím, jestli ho tady máš taky někde, tady v tom stanu někde. Nevidím. Počkej, proč mě přijde, jako kdyby to bylo spíš jako story a zároveň escape dohromady? No, asi možná, jo. Ale tak no pojď za mnou. Máme jít tady po šipkách, jo. Tak. Find a? Crossbow. To každý máš má to? Jako, nemám, protože já ten, to páčidlo nemám, jo, tady je. Aha, tak ho musíš najít, no, tak ne, každý to má svoje, no, tak to je dobrý, já jsem si myslel, že ano. To je fakt jako, že story, no. Takže, škoda, že tam neudělal nějaký ještě efekt, jakože to fakt jako dává pryč, ta moje postava, ale nevadí. Teďka budeme muset držet krabice. Ježiš, umí. To fakt házíš, to divný. No, to nicméně, Makina mám pak neukázala kacenu, protože se jí prej neukázala a ta kacena byla o tom, že jsme právě jeli do tohohle tábora a za náma v tom autobuse byl nějaký týpek, ty kráso, který nás tam úplně totálně jakože věznil, jo, což bylo pěkně divný. Okej, okay, mně se to právě neukázalo. Vážně nemůžete tu krabici sebrat, když už ji tam máte položenou, no to nevadí. Ne, musíš mi asi stát, no. Hold, jich tady jako fakt dám velmi hodně těch krabic. Já dal 4. To já už tam dávám teďka 5. Ježiši. Dobrý, 5. už by mohla stačit uhni, ty vogo. Nemůžete sebou procházet, což je jako, no blbých, co si budem. Takže Vendo, prosím, pak skákej. Každý to má jinak, takže to si hlavně musíte dávat bacha, teda my si musíme dávat bacha. Budete to mít určitě v popisku videa a já skáču na divnej pařez, který, no ten je fakt divnej. A tady je pak směr dolů. No tudy určitě jako nemůžeme jít, že? To by se neproskákali. Ano, máme jít do tuby. Tak jdeme do tuby. Co to bylo za divný zvuk? A moje postavička začala řvát. Počkej, doprava nebo doleva? Jo, doleva nejdu. Počkej, co to? A tam máme klíč? Jo, tak tam musíme. Co to je ta divná postava? To je jak mimozemšťan. Podle mě on se... Ten klíč nechci. Proč? Bo to po nás vyletělo. No já ten klíč nechci, já jdu teda na druhou stranu. No a jako co máme dělat, když ten klíč potřebujeme? A třeba nepotřebuješ, třeba to je jenom past. Jo, jakože abychom si to mysleli. Ano. Jako na jednu stranu dávalo by to smysl, no. Dávalo, taky, že to tak bylo. A to bylo zajímavý, taky, jak to říct, bacha bahno, do toho radši teda nej. Doproč tak museli jsme. Již máte nějaký upravář, ne? No to je ten, který nás tam právě nehlídal, no jakoby... Aha. Který šel za ním, za naším autobusem. Ne, on šel právě, vyjel s náma přímo, víš? Jo, takhle. A teda nás, vypadalo to, jak kdyby to byl nějaký opravář, nebo já nevím. A očividně nás, nevím, kam nás chodil. Zatím to vypadá nějaká továrna. A počkej, my tady... Zelený to není. Modrý taky ne, tak jsou to červený. Dobře. A on je, tam vzadu je potom. Jo. Za těma dveřmama. Tak? Jo, já to tady obejdu, doufám, že nechci být dobrý. Tak dám teda červený. Aha, oni se otevřou. A jo, tamhle. No, jakoby tak s trubkama prostě, jak kdyby to byla kanalizace nebo něco takovýho. Takový ten, nevím, jak se jmenuje ten týpek. Instalatér, ne, to asi taky ne? No jo, instalatér. Jo, asi jako mohli bychom to tak nazvat. Vypadalo to tak. A jsem u něj a my půjdeme určitě sem doprava. Ježiš, jo. Určitě, kdybych chtěl jít za tebou. Jo, mě taky. A jo, tady nás bude nahánět. My sem vlezem a bude nás nahánět. OK, běž dál. Všimni si, on má takovou tu tyč na chytání prostě nějakých zaběhlejch psů, no. Jo. To je počkej. Divný. My si tady jsme mohli jít i po tom žebříku nahoru. Ale nevím, máme najít dřív klíč. Jo, tamhle je klíč. Je dobrý, že tady jsou ty šipky, že aspoň víte, kam máte jít. Teda co jediný mě teda štve. Takže nemůžete sebou procházet, když to každý má jakoby jinak. Což je, no to ano. Mi přijde jako chyba toho tvůrce a my tady můžeme jít i nahoru, ale tam já nepolezu. Jak se dává furt jde? No musíš nahoru, abys mu utekla. Vždyť já jdu furt dole. Dobře, no, tak jo. Jako je rychlej a teda ty zuby má fakt hnusný. Jo, ale teďka já ho teď nevidím. Že nás chtělo obejít, protože šel přesně, že ho Venda nevidí, tak šel z té druhé strany a jo, přesně tak. Zasekl se tam a běhá na místě. To je kvalitní. Velmi kvalitní. Velmi, ano, přesně kvalitka to je.
Dobrý, tak teďka jdeme po zase nějaký ty logo barely, takový ty, co se vlastně nepotopí. Tohle většinou používají, když chytají, no nic, to se nebudeme bavit. Co? To je jedno. Ježiš, to je cool. Máš tyhle motorovky. Jo, jo, jako až mě to oholilo. No, dobrý, vážně? Tak ještě jednou. Jo, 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 oholilo mě to dohola, dohola, dobrý. Byla holá marketka. Ano, přesně tak. A upřímně bych se tím teda nechtěla jako dostat třeba do nohy, do ruky nebo něco takového. Tady nebudu tolik spíchat. Zajímavá láva, ale myslím si, že už jsme viděli hezčí. Tak jo, no. Tak a tady máme žebříky. OK, tak to si tady asi polezeme hodně dlouho. Možná by to šlo obskočit, ale a to už je asi jedno. Dobře, tak já tam asi budu taky skákat. Je to taky jednodušší, no. No, já jsem taky viděla, jak jste začali skákat a já, tak dobře, tak já teda nebudu tolik líst, i když lezu skoro celou dobu. Je, Nikki nám aspoň ukáže cestu, tak dobré. Je to vpravo. Vlevo. Ano. Teď nevím. Teď nevíš, tak počkáme, Nikki tam dojde a řekne nám. Vypadá to, že vlevo. Vlevo a poslední. Jo, to ještě skočit. To bych, jo, dobrý. Tak tady jdu radši víc od vás, protože teďka to bylo fakt o malý kousek a byli jsme kaput. Ježíš, tady to je takový, moc to nevidíte. Úplně. No, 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 a pořádně nevidíš, kde to končí. Dobrý, no. Máme tady mini. Prosím. Mini, jako obří ne. Mini. On nás opravdu v tom kempu chce hodně, na hodně dlouho jako tady udržet, viď? Asi jo, a dle mého takhle velkými ty teda asi podle mě nejsou. Jsou jenom takový ty malý nášlapný, nebo když musíte přejet něčím. Je. Yeah. Váže ti to kuchlo? Jo. Já jsem tím normálně prošel. A to jsou jak šípy nějaký. No. A taky běží, dobrý, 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 dobrý. Jak můžu zkušet? No, něco takovýho dělalo, to je takový zvuk. Oho, tak tohle je taky cool. Tak to tohle teda. Je, dobrý, dobrý, dobrý. Ty bych to mohl stínout. Dobrý. Musíš načasovat. No právě. Teď? Dobrý, v cyklu. Dobrý, jsem tam. Ta první Nikki. Ta první byla asi taková jako nejvíc těžká. Jo, dobrý, tak teďka slidujem dolů, otřes mozku a já si myslím, že už bychom byli mrtví. Tohle by hodně připomíná vždycky, když vylejzáme z nějaký tý postavy. To je pravda, počkej. A tady máme klíč. Okej, okay. To je pátý klíč, prej. Počkej, tady policistu. Jaký policajt? Já myslím, že už myslím, že za něj hraju. No ne. To spíš bylo jak nějaký Santa, ne? Jako je takový nabouchanej a ty volsy ty byly cool a on nám to jako jenom otevřel, jako fakt. Teďka tady máme teda červený spajky. Nechalo, proč vlastně policista byl zavřený v celé. No to jo, no. To trošku nedává smysl, no. To, jo, přesně tak, to nedává smysl. Já se bojím, že to tam vždycky, že zrovna v tu chvíli pojede ten laser. Dobrý. Dobrý, máme to. Je! Yeah. A tady je napsaná jako voda, joha, to je zóna. Budem plavat asi zóna. V toxický věci nějaký. V toxický vodě. Whee! Ty vogo, tak to je radioaktivní, já si myslím, že už bychom asi neměli děti. A já myslím si, že mi nám vyrostlo dalších 5 očí a ocas. Já myslím, že řekneš, to je radikál. Jak jsi chtěla říct to radioaktivně, že je radikál, co? A nebo bychom už neměli oblečení, že by nám to rozleptalo to oblečení, protože ta voda je fakt, no. No je, no. Nicméně můžeš plavat jenom nahoře, jo, pro info, teda krom toho posledního teďko. To nechápu. No, já jsem plaval jenom nahoře, no a nic se mi nestalo. Jo, tak já jsem hned za tebou, takže vlastně mi to bylo jedno trošku. Tady máme a dokonce dobře, žebřík, no. Po kterým asi nemůžeme teda skákat. Ježiš. Dobře. Speedrun. To je speed... Oh, ježiši, ježiš. Říkala jsem to teda horší, tady máme, my nemohli jsme tím výtahem, nebo vypadalo to jako výtah. Uha, tak tohle je cool. Je, yeah. Tady něco? A 7. Hele, tudy. Tak. No, má tady ta nějaká šipka a viděl jsem jak kdyby lopto, se který padá dolů. Ježišmarja. Teďka zase. Co to? No tak teďka, ty ježišmarja, už úplně viděla jsem, jak mám křuply ty kosti v těle, fuj. Dobrý, jdem dál. Hlavně já furt stále nechápu, jak tohoto sakra může být nějaký kemp pro děti. A tohle je pod tím kempem. Můžeš mi to vysvětlit?
Jak prosím mám, já tam budu furt skákat, ježíš, má... jo, to je taky pravda, že nechápu, jak se tohleto vůbec někde nachází přesně u kempu, nebo takhle, když ještě k tomu tam tráví čas děti. Já nevím, je to prostě divný. Ale jako musí se nechat, že to je jako celkem originální, myslím to, že jsme teda furt ve stoce, což jako mi nevadí, ale jsou tady originální kousky, třeba teďka tady u té lávy, že se vám vždycky propadnou ty bloky, na který stoupneš, což je... Cool, a máme tady dokonce... Kum na to, jak se to točí. Podvodní mini. Nejde ani o tu minu, ale čuš, jak se to kolem tebe točí. To je úplně, jak tak, kdyby hypnotizovalo. Tak to je blitinko. To je Mě to hypnotizuje úplně. No, tak tam právě koukat nebudu. Vodní mini, takže měli jsme tady klasický nášlapný mini, teďka i vodní mini, který... A dokonce tady máme nějaký palcáty nebo něco takového, co... Mm-hmm. Co nás smetlo dolů? Jo, a já už vidím, tady to máte vidět i kde ta koule jezdí, což je fajn, aspoň nemusím koukat na ní, kde to jezdí. No a je to celkem teda hnusný, jak se to hejbe. A tady no, to ještě jak mizí, jo? Jo. Dobrý, tak já chvilku si počkám, půjdu jako poslední. Tak, já to mám, je to teda hrozný chaos teda, no. Dobrý, dobrý, dobrý. A matičky tady vezmu. Dobrý. Matičky. No, když to je jako matice, nebo vypadá to jako matice. A co teďka? Jdeme dál, mám tam nějaký lasery ještě. No v celku daleko, taková jako ulička smrti, čekala jsem, že po nás ještě něco tady bude házet, nebo něco takovýho. Prej, Niky, jdeme. Jdeme, ano, přesně tak. Vyhnout se laserům. A já jsem umřel. Přišlo mi, že se teďka ten laser hejbal. Jo, hejbe, hejbou se některý. Dobrý. Některý, ano, vážně, naštěstí je tady až ten, dobrý, tak tady si to projdu v klidu, tady to přeskočím. Takhle, tady to přeskočím a tady to přeskočím, dobrý, teďka tady máme zajímavý, tady to jde se oběhnout. Tady to je taky asi jednoduchý, za celkem dost laserů, nechápu význam, třeba bych očekávala, že tady teda po nás někdo půjde ještě a jdeme do výtahu, který jo. Nás přesune, nevím kam, taková divná roura. Roura, ale myslím si, že by možná tohoto už mohl být konec. Když vyjedeme nahoru, třeba jenom boss battle a čus? Možná jo, uvidíme. Aj, světlo, my budeme závodit s ním. Já možná počkám, než oni odjedou. No, tři, možná. Dva? Aha, tak to nějak neodpočítávalo. Ježíš, a proč on je tak rychlej? Já vůbec nevím, to bude možná je mega tím, rychlej. Že je tlustej, tak proto je rychlej. To je trošku divný, ne? Já nevím. A jedu první asi osobou, mě celkem vadilo tam, jak jsem ho viděla. A neviděla jsem na cestu, na tyhle ty speedy, ježišmere, on je fakt jako brutálně, ale rychlej. Viď, já jsem druhej! Já jsem první. Dobrý, dal jsem to. Ježišmarja. A to je ten jeho barák, ne? Jak jsme ho tam viděli, že jo? Jo, tady jsme byli. Konečně, ale no. Čekej, já se jdu podívat, aha, tady je páka. To, co nás vlastně nám spustil tady dole, že jo? Jo. A musíme jít na ziplinu nahoru. Vede sem a right. Říkám, to jedem. Mám vendu na jednom místě, ale to nevadí. Zpátky do taboriště. Víš, co to tady je? Tady je hezký baráček. Já vůbec nevím. Takový malý hrádek mi to připomíná. Ale my jedeme zpátky teda tam, kde stanujeme, což ne, že se krastaneme u takovýhle divnýho baráku. Jo, teď máme teda dát dolů tohleto a nejspíš asi bude muset porazit nějakýho bose, protože týpek tady běhá kolem toho a evidentně asi tady má nějakýho bose. Jo, taky jsem si všimla. Tam máme teda bazuku, kterou si čapneme a jsou tam míčky nebo něco takového. Vojdou po mě, on jde po nás, on zase naklonovaný. Jo, tamhle. Ježišek, běhá, to je cool. Neštěstí je slyšet, jak on se vždycky zasměje, jestli za váma někdo je nebo ne, ale i tak. Jo, díky bohu. Je to takový větší zorný pole, než když máte klasiku čtverec a musíte se otáčet jenom z jedné strany na druhou. Tady je to zajímavější, že musíte fakt jako běhat z jedné strany na druhou a úplně jako dávat si pozor. Ještě párkrát, mám ho! Dobrý. Potřebuji ještě jednoho. Kde mi jeden běží? Tady mi jeden běží. Krása. Mám to. Paráda. A teďka jdeme kam? Tady za šipkama. Dobře, já chtěla jít do toho baráku, tak nic. Já taky, ale evidentně ne, no. Tak nic. A teda, tady nám to teda spadlo taky dolů a teda máme konec, můžete být i jak, vlastně nevím, k čemu nám tady byla ta zelená příšera, jakou roli hrála to, že vás jenom zabila v podstatě. Jako taky to tak vypadá, já vůbec nechápu, první, no. Tak
Jseš první na serveru. Oh. To je krásný. OK, no nic. Já bych to tady ukončila. Bylo to zajímavý. Nebyla to taková klasika, jsem ráda, že to konečně bylo něco jiného. Doufám, že i vám se to líbilo. My si uvidíme teda u dalšího videa a mějte se krásně a čus. Čus.